Neruším tě. Ahoj, já jsem na ploše. Kde? Na ploše, mám tady práci. Volám kvůli tátovi. Stalo se něco? Měl by se s ním přijet rozloučit. On někam jede? No, tvůj otec umírá. Cože? Mami! To jsem já, mami. Tak co se stalo? Ahoj. Ahoj. Petr se s tebou přišel rozloučit, Davide. Ty někam jedeš? Ne. No, řekla jsem mu, že umíráš. Ty umíráš? Neumírám. Ne? Ne. Ty, mami, proč takový věci říkáš? A jak jinak si myslíš, že vypadá člověk, který umírá? No rozhodně ne takhle. Teď mu odumírá mozek. Nic ho nezajímá, nezajímají ho zprávy, nezajímá ho situace v Bosně, nezajímá ho zemětřesení v Gruzii, zajímají ho jen ty jeho bubliny v pivě. No dobře, ale jinak je naprosto normální. Takže nakonec jsem já ta špatná. No. No. Víš, co to dá za námahu, aby se tahle rodina vůbec sešla? Víš, jak já jsem se vyděsil? Protože ty bys k nám jinak nepřišel. Ale přišel. Ale nepřišel. No tak ne. No, tak ne. Když jsem si myslela, že má táta Alzheimerovu chorobu, ale dnes jsem si jistá, že to je stařecká demence. Zjistila jsem to z reakce zorniček. Svítí mi do očí baterkou. Jo, svítím mu do očí baterkou. Máte demenci v rodině. Měl jeho táta taky, když jsi byl malej, tak na tebe děda dělal takový divný obličej. To už si nepamatuješ? Ne. Ne? To přece byla legrace. Jo, legrace, legrace. Pak ho jednoho dne našli, jak běhá po ulici ve spodním prádle. O! Že tvůj otec už se nedokáže ani leknout. Já na něho třeba vybafnu za dveřma, už jsem na něj dvakrát vybafla, on se neleknul prst, prosím. To je jeden z příznaků stařecký demence. Přitom to býval člověk, který ho znal celý národ. O! No tak vidíš, chtěl by se chudák leknout a nedokáže to. Protože ty na něj, mami, nebafáš, víš? Ty na něj štěkáš. No já bych na něj ty neměla bafat. Jak? Baf? No. Ne, haf, baf. Baf. To je pořád, je to pes, musíš baf. Baf. Tak, no. A já už musím jít, mami. No, co je, proboha, a to by s náma není dobře. No, je mi s váma dobře. No tak tady zůstaň, no tak co? Co, je co ti to? S náma dobře nebo není? No tak není. No, ale to je v tobě, tobě je 35 let, ty jsi na nejlepší cestě skončit jako táta. Víš, že on už je na tom tak špatně, že se bojí vytočit normální telefonní číslo. Náhodné číslo. Na jakýkoliv. Proč náhodné číslo? Máma tvrdí, že mě lidi poznají po hlase. No vsadili jsme se, že když vytočí náhodné telefonní číslo, narazí na někoho, kdo ho pozná po hlase. Kdo si na něj ještě pamatuje z těch týdeníků. Byl hlas doby, cněl z plátna. Mysleli by, že volá úchyl. Nevymlouvej se. Ty to myslíš vážně? Jo, já říkám, že si na tebe ty lidi budou pamatovat. A necháš mě pak chvíli v klidu? Ale jo, pak si klidně můžeš hrát s těma svýma bublinama, ne? Jsem teď v jednom bytě. No, tak co, poznali tě? Jo, voláš od ní. Od koho? Od tý ženský. Vždycky, když voláš od ní, máš takový divný hlas. Nemůžeš přijet?
teď zrovna to nejde. Co nejde? Proč by to nešlo? Miluju tě, víš to? Ano. No ano. Ale já to neříkám jenom tak. Jo. Jo, ty vůbec nemluvíš. Nejsem na tom v poslední době nejlíp. Asi s ním nějaký prášky. To ne. Co ne? Tak mi řekni něco hezkýho. Já nevím, co mám říct. Řekni, že mě miluješ. Řekni něco tím svým krásným, hlubokým hlasem. Mě miluješ, i kdyby to nebyla pravda. Já to potřebuju slyšet! Tak řekni jednu jedinou delší souvislou větu, ano? Tak dobře. Miluju tě. Já tě taky miluju. Já už musím končit. Ahoj. No, tak to vidíš. Takhle na tom teď to je.